Pacific Crest Trail, tudy má. Tak dobře, nějaký informace důležitý? Ani moc ne. Nevadí, pokračujeme. Yeah, you can look at the usually also have a camp doprava. Doleva PCT, doprava je camp. Tak snad se tam vejdem. Už v dálce je vidět jezero. Je, možná se i vykoupu, než mě zežerou komáři. Už jsem se 4 dny nekoupal. A čekají mě další 4 dny do stahík. 100 mil. Tak tady určitě spát nebudem. Mlha už stoupá. To bychom se ráno zbudili úplně zmáchaný. Ale jezero je krásný. Jenom trošku mělký a bahnitý. Nakonec to bylo docela bahnitý, ale aspoň jsem se trošku okoupal. Jsme za sebe bordel z posledních pár dní a sůl. Budu spát relativně čistší. Hurá. Den 122. Stoupáme do kopce a máme to míň než 100 mil do Stahíkenu. Tady nám hoří, ale my naštěstí jdeme na sever a vítr fouká směrem od nás. Ještě jednou oheň, je vidět, jak stoupá dým. Ach jo. Nacházím se na vrcholku Grizzly Peak a můžu jít konečně. Zase chvíli dolů. Wow. 2500 mil. Jíhou! A to taky znamená něco jako 4000 kilometrů. Jeden. Tamhle jsou další. Wow, tak tohle jsem opravdu nečekal, takovýhle ještě surový hory. Koukám, že cesta dolů z Red Passu vede ještě sněhovým polem. Tady jsou tři stany, ale bude tam kondenzace jako prase, tak si musím vymyslet nějaký rozumný místo na spaní. Ale není dobrý spát v takovémhle krásném místě na vegetaci, protože ona potom umře. Den 123. Dneska jsme spali u potůčku, který za mnou šumí. V dálce tady za strmama je schovaný Glacier Peak, vykukuje mu špička. Tady potůček koupelna, paráda. Dneska od rána je na trail vidět, že se na něm pracuje, což znamená, že je tu někde trail crew, trailová skupina, lidi dobrovolníci, kteří
přes léto makaj, aby byl trail hezký. Tak to je asi ta kláda. Herzek. Kennedy Creek byla docela zajímavá pasáž. Nečekal jsem, že ještě takovej velký potok potkáme. A teď nás čeká kilometr převýšení do kopce, pak to samý dolů, a pak to samý nahoru, a pak to samý dolů. Ale bohužel dneska máme hodně popadaných stromů, tak jdem strašně pomalu. A vůbec nevíme, kolik toho dneska ujdem. Perfektní místo na oběd. Jde si těžko představit lepší. Tady je vidět, jak se klikatí trail nahoru a pak jde sem na tenhle kopec. A na ten je to tady odsaď 10 mil, což je 16 kilometrů. Vychází to přibližně 8 kilometrů dolů a 8 kilometrů nahoru. Severní strana Glacier Peaku, který dostává svýmu jménu ledovcovej vrchol, nádhera. Procházím nekonečnýma switchbackama, který tady vytvořili lidský ruce dobrovolníků. Konečně jsem taky zase na chvíli ve stínu. A za chvíli, za pár mil, za pár kilometrů, půjdu zase obdobným způsobem do kopce. Tady odsaď jsem přišel, údolí jsem musel překročit a sem nahoru někam jdu. Tak jsem asi nahoře. Je 6:30 a ještě chci ujít 5 milí na místo, kde jsme s kamarádem Alanem dohodnutý, že budeme spát, ale ten je někde daleko za mnou. Tak na něj asi počkám na kopci a uvidíme, kam pak dojdem. Snad to nevede na Glacier Peak. Myslím si, že dneska začnu scházet do tohohle údolí a zítra půjdu tímhle zadním údolím nahoru až sem do sedla a tam doufám, že budu mít oběd. Den 124. Dobré ráno. Počirákem, protože už jsem se nevešel někam na místo se stanem. Obrovský douglasky. To jsou opravdu gigantický stromy. Právě stoupám do předposledního velkého kopce na PCT. Měl by mít přes kilometr. Pak nás bude čekat ještě jeden po Stahíkem. Musím přejít přes lavinový pole, kudy projela lavina.
tímhle výhledem zjišťujeme, že nám dokonce trailu zbývá 100 mil. Jíhou! Jdeme podél řeky k autobusu do Stahíkenu, který nám snad jede zítra v 9 ráno. Teďko momentálně to tam máme nějakých 7 mil, nebo 8, myslím, že 7. Tak se chystáme ujít ještě 3 míle, aby jsme zakempili. Zítra ráno se hezky vyspíme docela dlouho, protože 4 míle stihneme ujít za hodinu a půl maximálně. Když půjdeme krásně z kopečka, jako jdem teďko podél řeky, tak to bude paráda. Už se těšíme, už se bavíme jenom o tom, co si zítra všechno koupíme, co budeme jíst, protože hiker hunger už je brutální. Den 125, zbývají nám 4 míle do Stahíkenu, bus by nám měl jít 9. Ahoj! A jdeme do pekárny a na poslední zásobení. Jihau! Jihau! Tímhle mostem vstupujeme do posledního 7. národního parku Severních Kaskád. Jihau! Most, který nás dovede k silnici do Stahíkenu. A tady je rangerská stanice. Rangerská stanice a místo, odkud by měl jet autobus, do Stahíkenu. Jsou tu bareboxy, protimedvědí odpadkáče a PCT vede někde tamhle. A to je náš autobus. Jihou! Stahíken Ranch, za 130 dolarů se tu dá sehnat postel, doprava, do města, z města, kdykoliv chcete a 3 jídla v ceně. Jsme ve slavný stahíkenský pekárny. Wow, to je paráda. Zatím první várka. Uvidíme, co se bude jíst dál. Tady začíná jezero Stahíkenu. Všechno, co je tady, se muselo po jezeře přijet. Pošta ve Stahíkenu. Tak snad tu mají naše zásobovací balíčky. Tak mám svůj poslední balíček. Ve Stahíkenu 80 mil po trailu a 30 mil zpátky. Resupply na poslední stretch. Asi toho mám víc, než bych chtěl. Hlavní přístav ve Stahíkenu. Zastávka autobusu, kterým jedem zpátky na trail. A taky je tu i někde tady schovaný krám. Jsme zpátky na trailu do posledních 80 mil. Máme naplněný baťoh jídlem na 3,5 dne, protože musíme jít 80 mil na sever do Kanady a tam se pak otočit a jít 30 mil zpátky. A teďko jdeme 24 mil do kopce, začátek je prudký, je 40 stupňů ve stínu, je vedro. Ale pak už to bude pozvolný podél nějaký řeky. OK. To vypadá jako škrábance od medvěda. Vpravo ode mě je docela děura. Trail vede tudyma. Tamhle v dálce zdrhá medvěd, který není vidět. Já jsem z něj viděl jenom uši, než jsem stihnul vytáhnout mobil, tak byl v tahu.
Čerstvý medvědí hovno. Těch je tu fakt hodně dneska. Den 126. Dobré ráno. Valím do Harz Pass. Poslední velká silnice. Před koncem trailu. Večer jsme dorazili na místo spaní. Už po tmě. Mě to kamera moc nezabírá. Tak jsem nic nenatočil. Jsme v Rainy Pass. A teď to říkám naposledy. Nastává konec sekce K. A začátek poslední sekce pacifický hřebenovky. Sekce L. Jihou!